Ahoj, já vás všechny zdravím u hry Planet Zoo a my dneska budeme začínat novou zoo. A my se nacházíme vlastně u příjezdové cesty, nebo jak bych to tak řekla. Takže tady se nachází parkoviště, takový rozlehlý. Zatím auta tam nejsou, já ještě musím nějaký třeba stáhnout z workshopu nebo nějaké prostě najít, abych je tam doplnila. Přiznávám se, že jsem na to úplně zapomněla. Takže to ještě doplním. Tady autobusy, které jsou taky stažený. Nedělala jsem je já. Tak a tady, když vyšplhají lidi, návštěvníci po schodech nahoru, tak už tady takhle vidí vstupní, bych to řekla, prostor. Pak bych to řekla, vidíte, že zatím se jmenuje Tropland Zoo. Budeme zatím mít... Kdyby vás něco napadlo jiného, tak budu ráda, když mi to třeba napíšete na Discord anebo tady dole do komentářů. Když vás nenapadne nic jiného nebo mě, tak to bude prostě Tropland Zoo. Tady vidíte fontánu, a to možná pustím, ať to vidíte. Tady mají nějaké lavičky, všude i ve stínu. Tady mají jako vstupenky, je to udělané z toho informačního centra. Tak, tady už máme vstup, tady bankomat, že aby si vybrali peníze dřív, než tam půjdou. A tady už mají takhle, tady už budou zvířata různě, že jo, a takhle klasika. Tady jsem udělala takový jako taky s lavičkama na okrasu, nějaké občerstvení, suvenýry, tady jsou schované záchody. To takhle oddálím, jak to takhle vypadá. Zatím je to, že jo, prázdný, protože tady nejsou ani lidi, myslím, že tu zoo mám dokonce i zavřenou zatím. Nemáme tady žádný pracovníky, zatím tady není vůbec nic. Takže to je takhle ten vstup do té zoo. Tady jsem udělal nenápadně zatím různě ty zaměstnanecké budovy. Takový zázemí pro zaměstnance, které se víc zakryje, že jo, až tady budeme mít víc výběhů a víc těch rostlin. Takže zatím je to takhle. Já zatím oddálím tu mapu, abyste věděli, je to nějaká mapa z nějaké té kariéry, nevím z které, protože já moc nehraju, ale tady ta se mi líbí, takže jsem ji použila. Tak a my dneska uděláme, jako první postavíme výběh, někde takhle tady v těch místech, pro to nové zvíře štětkoun africký. Už podle toho názvu určitě víte, že ta zoo bude spíš jako tropická, budu tam dávat tropické zvířata, ať už z toho nového DLC, nebo i ty, co už tam byly další dobu. Ale bude to takhle směřovat k těm tropům. Takže sem dáme jako první toho štětkouna. Já zase pustím speed build, abyste viděli, jak to stavím. Budu se snažit fakt to stavit co nejlíp, to budu umět. A jo, uvidíme se po speedbuildu, když to společně prohlédneme. Thank you.
jsme si na pasy zlomáka. My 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 jsme si na pasy zlomáka.
Takže my máme hotový ten výběh, já to zatím stopnu. Takže vlastně tady máte ten příchod do té zoo, tady máme ten výběh pro ty štětkouny africký, tady mají něco na to vzdělání, lavičky jsem jim sem dala a tady mají také vyhlídku do toho výběhu. Tady že nakrmení, nějaký ty obohacení, aby mohli koukat na ty zvířata, jak si hrají. Tady jak pijou, nebo jak se čachtají ve vodě, nevím, jestli lezou do vody, to poznáme. Tady takhle domek, aby měli kde spát. A tady jsem udělala takový místečko, aby mohli mít někde taky klid, aby nebyli ve stresu, i když já ho tady mám, myslím, vyplý, nebo teď nevím. Ale aby tady měli taky takový své soukromí, takže tady si můžou hrát v bahně, nebo tady se podrbat na tom škrabadle. Ještě koukám, že jsem neudělala od výběhu ty bariéry, takže to ještě doplním. Takže to už máme hotový. Tady si to nadepíšeme štětkoun. Štětkoun, to bych to musela mě taky napsat. Fricky. Tak a já jsem zatím našla dvě samice, který bychom mohli použít, protože tady ty samci jsou teda takový dost špatný. Takže zatím tam pošleme ty samice a potom tam doplním toho samce. Samozřejmě, kdyby vás napadly nějaký jména pro štětkouny, tak budu ráda, když mi napíšete pod video do komentáře nebo na Discord. Samozřejmě, kdy budu ráda, když se připojíte. My počkáme, až je přinesou. Tak, už je máme. Jo, takže super. Takže zatím je nechám tak, jak jsou pojmenovaný. A když vás něco napadne, tak určitě napište. Samce budu schánět. Myslím, že ten výběh bude pro ně akorát, protože určitě budu mít nějaký potomky. Ono jich může být ve výběhu, myslím, že i víc. Že jeden samec a asi 19 samic, myslím, jo, 9 samic, to by bylo zase moc. No, ty samci. Ale mohli bychom ještě tady tu samici, tak budeme mít 3 samice a jednoho samce, proč ne? Tak a... počkáme na ty samce. Je tam, když tak potom doplním. Takže takhle to vypadá ten výběh z dálky. Je to hned vlastně vedle toho vchodu. Kde pak je máme? Kde máme ty štětkouny? Tady dole jdou k vodě rovnou. Tak.
Ale tím je úplně jedno, co má, jo, vlastně já to mám poupravený, takže dobrý, takže nic. To nedošlo. Podíváme se. Jo. Tady můžou zdrhnout, jo. Tak, to ještě poupravíme. Tak, teď by to mohlo být lepší. Možná těma keřema, že by tam nějak to přeskočili. Tak, šte. Jo, a už je to v pořádku. Můžou chodit úplně všude a nikde neutečou. To jsem ráda. Takže pro dnešek to asi bude všechno. Jinak ještě jsem chtěla dodat k evropské zoo, určitě ještě plánuji dodělat, akorát trošičku teď se budu asi věnovat tady ty tropický, ale mám určitě v plánu to dodělat, takže myslím, že tam jsem měla stavit kapibary, takže ty určitě taky někdy uděláme, ale teď myslím, že dáme na chvilku přednost tady ty zoo. Ale už teď máme první návštěvníky, tady ještě nastavíme ještě štětkoun africký. Školitele jsem sem zatím nedávala, uvidíme, jestli to sem potom ještě dodáme. Každopádně já doufám, že tady ta zoo se vám zatím líbí. Já doufám, že až se bude rozrůstat víc, že to tady bude vypadat fakt tak hezká zoo. Tak a teď tady nevím, proč mi chodí sem ty lidi, když jsem sem dávala ten chodník. Tak to já poupravím už za kamerou, to je jedno, to už nevadí. Každopádně já se na vás zase těším příště. Ale tady koukají navzájem na sebe. Já se na vás zase budu těšit příště, mějte se krásně, ahoj!